Я буду ехать до Полаків, до границі нашої, там воякам дам ті їхні віці, а вратимся спадки. Я як поїду через границю, так мене не пустять. Розумієте? Jo, розумім. Добре, так я то скусим зарядити. А ще бих вам теда заволав. Андрій є додавател стavebních prací, který ho používám, dlouhodobě ho používám pro všechny byty a věci, které potřebuju. A Andrej je původem z Ukrajiny, Andrej má dodávku, velikou dodávku a rozhodl se, že vyjede na ukrajinské hranice a tu dodávku zaplní lékama, first aid kitama, autolékárničkama, obvazovým materiálem, nějakýma injekcema, škrtidlama a všema těmahle věcma, které jsou teď na Ukrajině strašně potřebné a poprosil mě o pomoc. A já mu samozřejmě pomůžu. Já s ním promluvím a když tak dáme vědět. Všechno, co se týká léku, tak samozřejmě takové ty volně prodejné to koupí, ale prostě zbytek musí mít stejně jakoby buď na recept, anebo takhle přes to zdravotnické zařízení. Já, tak mě sleduje asi, já nevím, 2000 lidí. Jo. Nebo kolik. A začne se valit lavina, do toho auta se to nevejde, protože jak chápu, tak je to dodávka nějaká jenom. OK, tak po delší době vyzkouším sílu Facebooku. Prosím tě, kolik máš místa, ty bude odjíždět? To já vůbec nejsem schopný odhadnout, protože já jsem to takhle jako rozeslal tím jako kamarádům a jeden ten už kupuje asi 60 spacáků, další jako sehnal někde 30 lékárniček a prostě, ale každopádně to je úplně jedno, protože on vlastně bude pendlovat, jak jsem to tak pochopil. On jede tam zpátky a bude to tam lifrovat prostě furt. Jo. Čekal, jo. Hele, tak, dobrý, tak jdi schánět, tak jo. Dobře, jdu schánět. Tak, zatím, dobře, čau. Jo, svobodnej, při natáčení videí. Sice jsem a cítím se tak, ale může to být hodně a hodně dočasný, protože přesně nějakých 300 kilometrů od našich hranic vzdušnou čarou je naprosto, ale naprosto regulérní válka. Jeden stát napadnul druhý stát, úplně stejně, jak to udělal Hitler. A v téhle válce je taky úplně jasný, kdo je kdo. Tady není žádná šedá zóna nebo nějaký relativizování věcí, jak je poslední dobou hodně populární. Je to fakt úplně čistě jasný. Putin je Hitler, temná strana, říše zla. Ukrajinci na druhé straně. To jsou megafrajeři, který neuvěřitelně dobře zatím vzdorujou druhý největší armádě světa. A zbytek, který je mezi tím, tak to jsou zbabělci. Zbabělci, který se bojí Ukrajině pomoct jinak než vyhlašováním nějakých úplně směšných sankcí a třeba nasvícením katedrál a mostů do žluto-modrých barev. Je to ostuda. Je to prostě shame. Proč do Ukrajiny nepřijíždí jeden konvoj za druhým, který jsou založený nějakýma úplně nejmodernějšíma zbraněma, takovýma těma systémama, jako je Patriot, Javelin nebo Striker? Proč tam nejsou instruktoři a poradci, který školej a trénují jejich vojáky? Nějak jako absolutně nechápu, proč té Ukrajině víc nepomáháme. A Putin je Hitler, protože se přesně takhle chová. A je taky absolutně jasný, že když se mu povede porazit Ukrajinu, tak ho to jenom povzbudí a motivuje k tomu, že bude chtít porazit někoho dalšího. Po dlouhé době pro mě konečně nějaký aspoň rozumný důvod, proč jít do nákupáku něco nakupovat. Lékárna v Tesku je úplně vykoupená, poslední autolékárnička, poslední léky proti bolesti a poslední obvazy, které tady měli. Tak všechno jsem vzal. Jakože to vykoupil, jo? Jo, jo. Tady Ani spacáky už nejsou. Jsou vykoupený, no. Úplně skvělý, protože jsme tady našli autolékárničky. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže všechny vykoupíme. Sušený dětský mlíko, lékárničky, léky a madrace. A konečně
taky nějaký celkem rozumný využití tohodle místa, tohodle sklepa. Day two. Milan Steindler, režisér, producent a herec, který se taky zapojil do téhle naší mini akce, kterou organizujeme s Andrejem. Milane, proč jsi do toho vůbec jako šel? Teď by se mohlo zdát jako na první pohled, že Ukrajina je daleko, že to není náš problém. Tak no, já myslím, že to náš problém je hlavně, protože vlastně, jak se říká, že na Ukrajině se bojuje i za nás, tak myslím si, že když se někdo rozhodne rozpoutat válku, tak má v jedné zemi, tak má nakročeno k tomu rozpoutat i v další zemi, čili se to nás týká velice. A myslím si, že vlastně celý ten postup té invaze byl stejný jako v 39. podnik Hitler, napřed ukrojil Sudety, pak Československo a pak už regulérní válka v Polsku. Je to tak, vlastně Putin je takový Adolf Putin. Putler, to je ono. Mám tady vedle sebe Andreje a to je ten člověk, který to všechno vlastně způsobil a kvůli kterému celá tahle akce vznikla. Andrej jede právě na Ukrajinu. Andrej, proč je nutný pomoc teď Ukrajině? Protože celý svět teď pomáhá Ukrajině a prostě musíme spolu to udělat. Ті русаки, видите, що це делають, забіють малих дітей, валчуть з малими дітьми, так же мусимо ніяк тих русаків заставити, аби вони не йшли дал, а вони хотіють правити цілим світом. Так же хочемо spolu to udělat. A zatím se nám to daří a každý může začít něčím malým, i třeba nějakou jednoduchou malou dodávkou, která se zaplní a odjede odsaď na Ukrajinu a budeme vědět, že ta pomoc tam konkrétně přímo dojde a je důležitá. Můžu? Slyšej mě? Ano, přesně tak. No, jak jsi se ptal, proč do toho jdu, jo? Tak jsem si vytvořil takovou teorii, že samozřejmě politici, ať se hádají a dohadujou, jak silní sankce, já doufám, že budou co nejsilnější a tak dál, ale my sami, každý z nás, může přispět svojí hřivničkou, musíme být jako mravenci. Rozumíš? Každý odnese na tu Ukrajinu nějaký ten klacíček, spacáček, ešusek, teplou bundu a takhle, když to tam bude proudit, tak ona se ta pomoc prostě projeví. Jo. Mě úplně vlastně šokuje, samozřejmě, že mě šokovalo, co udělal Putin, ale ještě víc mě šokuje to, jak jsou Ukrajinci stateční. Jo. A to si myslím, že je čas pro nás prostě jim pomoct, jak můžeme. Takže odníst bundičku, jako mravenci. A víš, kam jedem? Jo, vím. Počkej, tam, super. Kamarád Banis, se kterým teď jedem, a Andrej jede teď za náma, teda s dvěma dodávkama, jedem někam do Hostivaře, kde nás čeká nějaká jedna nebo paleta? Jedna je to? Jedna paleta dezinfekce. Zdravotnický dezinfekce, kterou naložíme, pak se vracíme a doložíme ten zbytek, který máme ve sklepě u nás v baráku. Vladane, díky za dezinfekce. Děkujeme. Praha, český lidi z Ukrajinu nenechali nás samotných i moc nám pomáhají, čím můžou. Léky, oblečení, všechno, co můžu sehnat. Tady mám spoustu kamarádů. Za jeden den ten člověk udělal pro moji lidi, pro stát můj,
moc velký. Moc vám děkuju a děkuji vám, co jste s náma v těžkou dobu, co nenechali jste nás samotných. Jsme zpátky, teď akorát přeložíme Banisovo auto, který je plný věcí, tady do Andrejova nákladňáku, pak vytaháme sklep a máme hotovo. Ty vole, ale toho tady máš teda. Hele, tohle to je dobré, já tam ještě čtvrt paletí. Jo. Normálně energetiáky, ne, tak to to je. Energetiáky jsou učil. Ať nabijem ukrajinské kluky a dajím přes držku. Přesně. Takhle to vypadá úplně kompletně celý. Od spacáků, přes léky, až po nějaký lékárničky, madrace, obvazy. Je toho docela dost za ty dva dny. Слава Україні! Слава Богу! Чехія з нами! Moc krát vám děkujeme. Byl to docela náročnější víkend, který začal úplně takovým nevinným telefonátem Andreje. Pokračoval přes nějakých 100-150 zpráv a asi 100 dalších telefonů a končil nakládkou dodávky Andreje. A bylo to nic asi v porovnání s tím, co zažívají lidi na Ukrajině v tuhle tu chvíli, ale zase na druhé straně bylo to takový nic s docela dobrým pocitem. Many hours later.